porady vedení města Chebu vzešel návrh, jak reagovat na projevy vandalismu z poslední doby. Lidově řečeno městu došla trpělivost a na vandaly si chce došlápnout. Rádi bychom odměnili lidi, kteří upozorní na vandalismus až tak osobně, že to, že to přivede k odsouzení těchto lidí. Bohužel se nám v městě Cheb poslední dobou stalo několik takových případů nehezkého vandalismu. Dokonce na uh, levém břehu Ohře na krajince se škodou víc než 50 tisíc, to už je poměrně hodně. Pomalovali nám vlastně nově, nově zrekonstruovaný bazén, kde se musí vyměnit celé desky, protože to potom nepropouští světlo. Uh, Domnívám se, že to bude velmi úzká skupina lidí. To není, že by se začali všichni dělat takové činy, ale to je o pár jedincích a rád bych, aby všichni věděli, že mohou upozornit, měli by upozornit, aby se ti lidé, kteří takové věci dělají, začali trochu bát. Na odměnu nebude zřejmě vznikat speciální vyhláška. Bude se jednat o takzvaný veřejný příslip. Přesto o tom, zda odměny budou, rozhodné zastupitelstvo. Pokud takové nahlášení při mě přivede k tomu, že ten člověk bude odsouzen, tak bychom to rádi ocenili. Zatím navrhujeme 15 000 korun, ale uvidíme, jsme teprve v diskuzi i ve sbírání zkušeností z jiných měst. Nicméně, jakmile jsme takovou informaci vypustili, tak už se nám ozývají města, že by to chtěli udělat také, protože není to jenom záležitost města Chebu. Ve věcech ničení obecního majetku jsou v jiných městech i přes názorové rozdíly většinou zastupitelé ve shodě. Dá se proto předpokládat, že by odměny mohlo schválit i zastupitelstvo Chebské.